Čau, tady Freeskut, vítám vás u tohoto dalšího videa a v dnešním videu se znovu podíváme na vaše faily, které jste mi posílali na můj e-mail freeskutofficial@gmail.com. Jestli chcete vidět v dalším videu, tak mi posílíte vaše faily do komentářů, ok? Posílíte mi vaše faily tedy do e-mailu, které vidíte freeskutofficial@gmail.com, a jestli mě nesledujete na Instagramu, tak si naskenujte tady ten kód, ok? Dejte Instagram, vyhledávání a vpravo u vyhledávání máte jakoby naskenovat kód, tak to naskenujte a dejte mi follow. Chci to zkusit takhle říct na začátku a chci vás o to požádat, abyste každý, kdo ještě nemáte follow a chcete mě sledovat, tak abyste mi tam dali follow, protože chci zkusit, kolik mi přibude followerů po tady tom videu. Já doufám, že hodně. OK? Takže dejte mi follow, dejte like na tady to video. 3000 lajků, jestli chcete další reakce na vaše faily, a hlavně kupujte můj merch, OK? Trička, bílý, černý a náramky, OK? Bílý a černý náramky na freesku.eu, nebo zajděte na kamennou pobočku Gizmáné do Holešovic, je to tam naprosto super a můžete si tam koupit moje tričko nebo moje náramky. Nebudu to nějak zdržovat, podíváme se na moje nové intro, který mám, napište mi do komentářů, jak se vám líbí, a půjdeme na to, OK? Tak jo, tady to bylo moje nový intro, napište mi, jak se vám líbí, podle mě naprosto super, já se ještě tady napiju. Big shock. Blackwood, bílej, nejlepší věc na světě. Půjdeme na to, půjdeme rovnou nějak na to, nebudu to nějak zdržovat, snad je všechno v pohodě. Máme tady skoro 5 minut záznamu vašich failů, takže já si myslím, že bude na co se dívat, jdem na to. Tady to je, dámy a pánové, Stráž pod Ralskem, to si pamatuju, Stráž pod Ralskem, to byl snad první Fompis v České republice, kde byl, nebo kam se hodně jezdilo, když jste chtěli trénovat, prostě salta nebo tak. Teď je Fompit i v Gizmány, i v Pardubicích, snad všude už. Typek jede. Backflip a úplně zahodí tu koloběžku a tam jsem sekla na tom stropě. Proto se bojím dělat ty backflipy, protože přesně takovýhle videa jsem viděl a viděl jsem to i naživo, takže se bojím to zkusit, protože se bojím, že jsem to nějak zasekne, že třeba spadnu do toho rádiusu po hlavě, nevím, ale chci se to zkusit naučit a řeknu vám takový tajemství. Příští rok v srpnu, 31. srpna, bude zase big time scootering v Pardubicích od Gizmáne a já mám takový nutkání, že bych se zkusil jet, že bych si zkusil jet závody. Nevím, jak by to dopadlo, rozhodně bych to pro vás natočil, ale chtěl bych se do té doby naučit třeba nějaký salto nebo tak, aby to mělo trošku nějakou úroveň a nějaký tričky pořádný, OK? A to je nějaký závodu tady to. Oh shit, to si děláš srandu. Backflip 360. To měl být jakoby backflip 360, pokud se nepletu, a týpek to dopadl úplně na bok. To jsem se vyrazit deck, tady to, tyve, to je masakr. Normálně koukám, že jste se úplně rozjeli s těma failema a házíte tam ty vole takovýhle saltíčka, to je třetí fail, na který se koukám a už je to saltíčko, zase saltíčko, wow. To mohlo fakt bolet, to mohlo fakt bolet. OK, Pardubice. To jsou asi závody. Týpek dělal v Pardubicích front flip. Myslel jsem, že to jsou závody, to nejsou závody. Týpek jede front flip a netrefil se na madrace a dopadl na záda. Proto noste chrániče na zádach. Noste páteřák, když budete zkoušet takovýhle salto, noste páteřák, tak se to vyplatí. Další salto. Backflip tailwhip. Oh shit, hej, tak tohle si mohl týpek třeba zlomit nohu při tomhle. Týpek jede, backflip tailwhip chtěl. A tak on zopadl na tu nohu a úplně se mu ta noha zkroutila. Ty vole, já úplně cítím, to je úplně stejná ta noha, jako já jsem si zničil to koleno, tu češku, jak jsem měl vyhozenou, tak jak vidím tady to, tak jsem si úplně na to vzpomněl. To si mohl klidně tu nohu zlomit. Oh, do prdele. Ty vole, zase další salto, to jsou samý salta, je lidi, vy mi posídáte samý salta, to je neuvěřitelný. Týpek jede front flip, dopadl, ale jakoby přetočil to, takže dopadl na zem, ty vole. To se bude dít. Co jde týpek, schody? Co to chtěl dělat, on chtěl... Jo, on chtěl tailwhip bar spin. A tomu se nějak říká, ne? Když to děláte najednou, tak tomu se říká jinak než tailwhip bar spin. Napište mi do komentářů, jak se tomu říká, když děláte tailwhip bar spin najednou. Dopadl a na ruku, ty vole.
Cože řek? Tak to je frér. Poslouchejte, jo, poslouchejte. Týpek má v prdeli ruku, kouká na ní, ty vole, a řekne, to odjedu. To je frér, tady to je frér. What? Oh shit, flér z banku. Tady to dopadnutí nemuselo podle mě tolik bolet. Ale ty vole, tak tohle to cením, takhle flér z banku. To je podle mě stejný týpek, to je stejný skatepark. Podle mě zkusí znova, ne, ten flér. Oh, shit. Ani jsem neviděl, jak to dopadne, jenom jsem viděl, jak letí a dokázal jsem si představit, že to nebude dobrý. Proč zařval ten kameraman? Týpek spadne. A kameraman. What the fuck? A on, ten, co si rozbil hubu, tak ten pohodě prostě vstane a jde na to podle mě znova a ten kameraman tam řve, že au. Tyva, mohlo to bolet dost, no. Ježiši Maria, co to bylo? Hej, slyší ty to? To mi odtejká pračka. Hej, týpek jede. Fast plan front flip. Absolutně, absolutně špatně, naprosto špatně. Ani to nezačal točit pořádně. A dopadl na záda. Přesně kvůli tomu máte mít páteřák, kvůli tady těm věcem. A týpek si musel vyrazit dech. Ty vole, ale tak tady to, ty vole, cením odvahu, že do toho šel. Protože mi nepřijde, že si myslel, že to odjede, nebo nevím, třeba se dostal strach z ničeho nic. On si buchl do hlavy, týpek. Já, jak to tam zedumělo, ne? Jo, ty vole, dobrý placák. A tady to jsem třeba nikdy nedělal, tyjo. Bych mohl zkusit ve stražnicích. Týpek jede. On si dal takhle do hlavy, ještě že měl tu helmu, jinak by si dal dobrou hlavičku. A tady to mohlo taky bolet, takový placák úplně. Oh, fléris. Tak to je frér. To mohlo bolet, ty vole, ale nebylo to podle mě úplně tak hrozný. Týpek jede. Double telo. No, tak to bylo taky nic moc. Ježiši! To co bylo? Yeah, fuck, hej, jak se napích na to. Koukejte, týpek jede, skočí na to, akorát, že mu to podjede a on... A na ten sloupek. Wow, brief flip. Ty král, to je hustý, ale dopadl dobře. Ty reakce na těch lidí, ty vole. Bartu vip, oh shit. Hej, a on to ustal jen tak podle mě. A dokřový dopad, do prdele, tak to je hustý. Ty krávo, cením backflip. Ježiši Maria, tak co to bylo? Co to bylo? Tady to. Whip to finger whip. To bylo nic moc, ale whip to finger whip je dobrý nápad, to bych mohl zkusit. Proč řvou? Sakra! Můj bože! To mě úplně irituje, jak řvou, hej, já si jenom vypnu zvuk. Týpek jede, backflip a dopad na madraci. A dopad v pohodě. Ale ústý. Ty král. Tam nemůže přece odjet frontflip, ne, teď je to hrozně úzký. Už takhle sletěl, byl skoro na konci. A na záda, ne? Na prdel, ty vole, dobrý prdeláč tady to. OK lidi, to je všechno, co jste mi poslali, já si myslím, že to bylo hodně hustý. Dneska ten díl mě mega bavil, protože na začátku byly ty flipy a to je fakt neskutečný, co vy dokážete, co dokážu diváci, kteří mě sledujou. Fakt to cením, posílejte vaše faily na freescootofficial@gmail.com a hlavně mě sledujte na Instagramu. Dejte instagram.com/freescoot, nebo zase vám dám tady ten kód, když dáte vyhledávat a máte takovou tu ikonku, naskenujete a můžete mě sledovat. Napište komentář, jaký fail
fail byl podle vás nejhorší, kupujte mu merch, bílý černý trika, bílý černý náramky na freesku.eu nebo na kamenný prodejně Gizmánie. Já se s vámi loučím, video sdílejte, odebírejte můj kanál a peace s váma lidi. Já jsem Freesku, se mnou jde celý klub, děláme hluk, se mnou jde celý klub. Já jsem Freesku, se mnou jde celý klub.